Ahoj, já jsem Eliška, je mi 22 let a jsem student. Ahoj, jmenuji se Zuzana, pracuji pro vzduchotechnickou firmu na pozici marketingu a ve svém volném čase se ráda scházím s partou z Cesty za snem. Skvělá organizace, do které mi dostala moje ségra, která už je 17 let na vozejku. Potkala jsem zde několik nových lidí, dá se říci, že kamarádu, a potkávám stále nové možnosti, jak se uplatnit do budoucnosti. Baví mě organizovat a pomáhat organizovat nové projekty, předávat trenažéry novým lidem, kteří je potřebují, a zapojovat handicapované do života zdravých. Ahoj, jmenuji se Markéta, v běžném životě dělám kuchařku. Dobrovolnictví jsem se dostala přes jednu kamarádku, která mě do toho vtáhla, když já jsem zrovna prožívala vážnou nemoc. Byla jsem za to neskutečně vděčná, protože jsem poznala partu skvělých lidí. Ahoj, já se jmenuji Barča, já jsem vlastně původně zdravotní sestra, ale už několikrát pracuji pro velký mezinárodní hotelový řetězec. A vlastně tím, že jsem zdravotní sestra původně, tak pro mě jako pečování v podstatě o ostatní nebo starání se o ostatní je taková přirozená věc. Obohatilo mě to úplně šíleným způsobem, protože člověk si víc uvědomí, co v životě je důležitýho a co opravdu potřebuje. V podstatě za rok jsme všichni společně vytvořili nějaký dream team a máme takovou skupinu dobrovolnickou, a kterých se vlastně účastníme. Nejen teda aktivit Cesty za snem, ale vlastně v podstatě jsme taková rodina, která potom podporujeme všechny ostatní a nebo jiné možné projekty. V Cestě za snem funguju asi 6 let. Potkala jsem partu bezvadných lidí, který bych normálně nepotkala. My jsme si udělali takovou rodinu, že se vídáme i mimo to, slavíme spolu Vánoce, před Vánocemi si děláme vánoční večírky, setkáváme se u přátel nebo jedné třeba na zahradě, grillujeme, jezdíme na různé jiné výlety, podporujeme se navzájem a vlastně v podstatě i někteří ty účastníci z řad handicapovaných, kteří se účastní akce Cesty za snem, tak my jezdíme navštěvovat, slavíme, překvapujeme je s dortem. Na tyhle ty akce jsem přivedla i svoje děti, kde jsem chtěla, aby vlastně jakoby věděli, že v životě se můžou potkat i s handicapovanýma lidma a nejenom se zdravýma, kde mi vlastně pomáhají. Co se týká dobrovolníků, vlastně v podstatě kdokoliv je vítaný mezi nás a my budeme moc rádi, když se k nám přidáte. Pokud jste pozitivně naladění a chtěli byste poznat novou super partu lidí, určitě přijďte k nám, potřebujeme každého dobrovolníka. Nejhorší je, že máme málo chlapů, potřebujeme hlavně chlapy, ale i ženský, přijďte. Není to o tom, že něco musíte znát, ale prostě jenom musíte chtít.